Krásné páteční ráno přeju všem. Tady z linky 5, no ještě ne z linky 5, to teprve přijde. Můžete si všimnout, že mám mokrý čelní sklo, když vám takhle na to rozsvítím. Jo, tak venku nám prší. Tak, stěrače. Venku nám prší, já vám ukážu tabulku. Mám páteční šichtu. Jo, ono to moc vidět nebude zase. Takový vlodžíček, nastupoval jsem ve 4.18, takže prakticky o, jestli možná 10 minut oproti včerejšku, 15, nevím. Jo, mám třetí pětku, takže teď jsem odjel to čtvrtkolečko, půlkolečko, 31 od prioru, jenom tady na hrabák. Teď mám tady, jsem měl půl hodiny přestávku, nebo mám, zbývá mi ještě 20 minut. Teď pojedu 5.16, 9, tady do Čepiroch, to si ukážeme. Ještě protože u nich stojím zrovna, akorát mám na panelech manipulační jízdu. Pak zase budu chvilku stát a pak pojedu půl kolečko 30 z náměstí na nádraží, kde se přešaltuju a pojedu pětku. A pojedu na Šelku, zpátky, dvakrát Zázvorovou, zpátky, Šelka, zpátky Zázvorová, zpátky a končím. Jo? Tak, 8,5 hodiny šichta, to je dobrý. Tak, akorát tady musím běžet se zapnutým motorem, tady to jinak nejde, bohužel. Tady bychom, protože jako, je to blbý, já si myslím, že by tu 31 mohli strčit někam úplně jinam. Jo, že by ta pětka, že by tu 31 dali někam jinam než sem, protože jako fakt vyjet ráno půl kolečko nebo čtvrtkolečko jedné linky a stát tady jako půl hodiny je docela mazec, ale dobře. Tak, tady vidíme chodník, jo, tady takhle vidíte chodník, to je chodník tady z Čepiroch, s tím dojdete pomalu až do centra města, když půjdete pořád rovně nahoru, přes přechod a furt po tom chodníku, jak dojdete do centra. Tak, my si ukážeme interiér, já vám ukážu tady, jo, topím, protože bohužel, jak bych vypnul motor, tak už topit nebudu. Jo, ne, že by to bylo nějak extra teplo, ale to. Tak, dojdeme sem, já vám to tady ukážu, já nevím, jestli to vidět, no to asi vidět není, co? Počkejte, já zhasnu. To jsem měl udělat předtím a jedno. A chybama se člověk učí, co? Tak, jinak můžete si všimnout, mám svůj autobus, jo, vlaječka, všechno tady je. Já to zhasnu. Tohle je lepší. Tak, už to vidíte možná. A i projdeme takhle. Svítí jenom tlačítka na dveře. Jo, už je to lepší. Jo, tak tady za oknem, v té tmě, strašný, kde vidíte stejně prdlačku, jak tak na to koukám. Teď je to... Jo, tak... Tam jsou Čepirohy, takže tam pojedeme, já vám to ukážu z venkova. Ono zase tolik neprší, ale... Teď začíná být provoz už. Jo, koukem, jestli náhodou někdo nejde. Tak, to je ten chodník. Ale trošku meholí. Tady je takhle park Hrabák. Jo, připadete do záhadu. No a my potom vlastně, tady jsou Čepirohy. No, tamhle jak svítí ty lampy, jsou ty baráky, tak tam jsou Čepirohy a my s tou devítkou pojedeme tady, tamhle otať, pojedeme takhle, tamhle, pak se vrátíme a tady tudy, jak stojíme, tak pokračíme zpátky. No, vidíte, že tady brumláme prostě s motorama, nic jiného se dělat nedá, jako jo, my se nemáme kam postavit. Tam pak ještě na Pioníru by se teoreticky dalo, ale to je na pytel, protože tam jsou, tam už je potom město, to je na pet. Jo, takže tady vidíte, brumláme s autobusem. Jo, brumlám tady s autobusem. Bohužel nic jiného se dělat nedá, no, takže tak to je, takže zavřeme. No, jinak co je novýho, tak novýho je to, že prostě nestíhám vydávat videa, nestíhám je zpracovávat.
Jo, bohužel to budu muset omezit nějakým stylem, ty videa asi je vydávám moc často. Jo, asi je vydávám zřejmě moc často, protože opravdu to nějak nestíhám, jsem rád, že vůbec vydám nějaký video, livestreamovky, že to už vůbec nestíhám. Jo, prostě jsem 6 dní v práci, jedno volno. Jo, což vlastně teď je, vlastně dneska je pátek, 18. včera jsem byl v práci, vlastně od neděle do dneška. Teď tam mám jedno volno, v neděli a od neděle jdu zase do práce. Jo, v neděli už jsem zase v práci, takže mám nějakého shadera, takže to bych mohl udělat nějaký vlodíček, možná něco natočit. Jako točil jsem i z té sváteční linky 30, ale nemůžu prostě nahrávat nebo dělat ty videa v celku. Jo, prostě ty směny, nejde to, protože teď se, jako ono udělat 6 hodinovou šichtu, je to dobrý, jo, ale než se to nahraje na ten YouTube, to je celý den. Jo, a já prostě nemám celý den čas. Jo, jako sedět u počítače, jo, potřebuji na tom počítači něco dělat. Jo, mám tam nějakou práci a tohleto, a prostě nemůžu u toho vysedávat, no, takže. Takže jsem se rozhodl, že pokud budu dělat ty celodenní šichty, tak on to dělal teda i Resistor, kanál. Tak buď bych to zrychloval, ale to je zase, taky se to dá, no. Jo, ale to je zase jenom takový ten průvod klasický, jo, prostě zepředu z kabiny. Jo, přece jenom tu kameru máte někde v těchto těch místech. Jo, tak tady budete koukat, koukáte stejně jenom z čela, jo, do kabiny prostě vidět není. A dlouho zatím nebude. Takže jo, ne, že by to mělo nějaký extra zhlídnutí, ale pár lidem se to líbí, já jsem za to rád. Takže i to se počítá. Takže bych ty směny prostě kouskoval. Takže by prostě byla sváteční ranní 3.30. První část, sváteční ranní 3.30, druhá část, prostě do těch bezpečnostních přestávek, jo. Abychom se rozuměli, tak prostě ta směna začíná, já nevím, kdybych dneska točil tu pětku, jakože ji netočím, jo, tak by to prostě bylo, že bych natočil tady od těch 4.28 do těch 8.19, kde je ta první bezpečnostní přestávka, no a pak ten zbytek. Jo, kdybych měl třeba odpolku, jo, tak prostě natočím první část 13.22 až 15.34, druhou část, jo, 16.07 až 17.04, třetí část 17.37 až těch 20.40, jo, no a čtvrtou část 21.04 až konec. Jo, ono to bohužel totiž jinak ani udělat nejde, protože už jenom to, víte co, já když natočím to video, tak já ho musím z té kamery stáhnout. Jo, ono s tím je strašný práce a prostě na to musíte mít fakt čas, jo, takže musíte to stáhnout z té kamery, nabordovat to do počítače. Jo, teď ještě občas mě potkávají známí nebo cestující, jak si zpovídáme prostě o různých věcech, jako se to prostě děje napříč provozama. Jo, tak občas mi ujede něco, co říct někde nechci, jo, tak zvažuju, řeknu to tam, dám to tam, nedám to tam, jo, takže když točím, tak si snažím hlídat svůj slovník, co říkám a tak. Jo, plus když to vemete kolem a kolem, tak zase, teď když to nahraju do toho programu, tak to musím stáhnout. Jo, obvykle prostě jak tam nahraju více v hodinu, jo, tak se to kolik, nebo prostě nějaký určitý časový limit, jo, tak se tam prostě stavuje hodinu, dvě, tři. Jo, včera co jsem nahrával, jenom než jsem uložil to video, jo, tak to chtělo poměrně 2,5 hodiny. Za možná 8-9 hodinovou šichtu sváteční, jo, což je moc prostě, já na to nemám čas. Jo, ty 3 hodiny já potřebuji užít jinde. Jo, navíc se před Vánocema, takže člověk přece jenom řeší úplně jinačí věci. Jo, zase další věc, potom to uložím, jo, uploadovat to rovnou na YouTube. Jo, to potom možná třeba bude, až budu bydlet sám, jo, nebudu bydlet u rodičů, tak to potom bude třeba, že nechám počítač běžet přes noc. Jo, tak OK, dobrý, tak se to uploaduje, ráno to vypnu a bude to v pohodě. Jo, ale prostě takhle to nejde, no. Zatím. Jo, potom třeba časem přibude fakt ta kabina, ten pohled do té kabiny, jo, ale je to prostě všechno na dlouho. Jo, hlavně
investovat do toho. Řeknu to asi takhle, prostě jsem teď v nějaký situaci, jo, ne, že bych neměl peníze, jo, těch mám dost, ale prostě šetřím úplně na něco jiného, kde ty peníze prostě půjdou rychle pryč. Jo, takže takhle to prostě je a jo, ještě mám nějakých 11 minut. Jo, já nebudu tady chodit po kabině, prostě takhle to nechám běžet. Jo, otáčet to někde na sebe. Jo, takže si zvyknete potom. Jo, určitě, co můžu sdělit dopředu, je to, že prostě budou fanoušci od, řekněme, novýho roku, protože zatím jsem to ještě neudělal, ale připravuji jednu určitou věc. Ty, který ví, o co jde, tak bych poprosil, aby to nikam nepsali, nikde to neříkali. Jo, protože o tom bude samostatný video. Jo, hodně lidí, řekněme, že budou zklamaný. Někteří třeba potěším, nevím. Jo, ale prostě takhle. I ten potom název toho videa tomu bude odpovídat, takže uvidíme, no, jak se situace vyvrbí. Jinak, co se týká mě a prosince, tak jezdím stále 6+1, to se nezměnilo. Jo, jsou tam v tom přesčasy, jo, jako nějaký volnozákonný tam je, ale jsou v tom přesčasy, to jako teď v listopadu, takže proto jezdím 6+1. Co si budeme říkat, situace s řidičema není dobrá a nebude dobrá zatím, prostě tak to je. Kdo se pořád tomu brání, no tak je blázen, prostě ta situace v republice není dobrá s řidičema a lepší nebude. Četl jsem nějaký články o tom, že by měli být řidiči jak od 18 let. Já vím, že ty řidiči prostě nejsou, jo, ale prostě v 18 letech nemá člověk co dělat za volantem autobusu. Nemá. Je to hezký, já vím, že by chtěli některý lidi od 18, ale neexistuje. Jo, podívejte se, já taky neříkám, že jsem něco extra, jo. Já jsem dělal, mám jenom Bčko a Dčko, jo. Třeba pro ty starší řidiče to je taky nepochopitelný. Jo, že nemám kamion, prostě oprávnění na kamion. Jo, a šel jsem rovnou z auta na autobus, ale já mám na autě odježděno aspoň 2 roky. Jo, jako, co odjezdí člověk, který si udělá papíry v 18 na auto, jo, a pak si udělá hned na autobus, co má odježděnýho? Nemá odježděnýho nic. Jo, ten provoz nezná, jo, to je šílenost. Jo, já jsem rád, že se ministr dopravy, pan Kupka, k tomu staví tak, jak se staví, prostě, že to budou projednávat, že to chce celou řadu legislativních úkonů a tohleto, já tomu rozumím, ale já bych tohleto nepovolil. Jo, já si myslím, že většina spojů, který prostě dneska jsou, tak jsou zbytečný. Jo, víc tady v Mostě vidím desítky spojů, které by prostě jet nemuseli. Ano, je to blbý, prostě ty 3 lidi se hod nedostanou. Jo, prostě jako autobus je prosto lidí, nafta není zrovna levná. Jo, některý dopravce jezdí dokonce na plyn prostě a seškrtáme prostě méně využívané spoje, tak to je. Jo, jako nebudeme jezdit s jedním člověkem, to jako fakt není efektivita dopravy. A ať si to klidně ta firma platí, ale jako pro jednoho člověka tam fakt nepojedu. Jo, já natočím, pokud se mi to dneska podaří, o tom natočím video, co si o tomhle to myslím. Jo, kde je vlastně zase zakopaný problém. Jedno video, proč chybí řidiči, už jsem vydal, a kde je vlastně zakopaný problém, proč stále ty řidiči nejsou. Jo, prostě ta veřejná doprava se za chvíli položí, ta to nedá dlouho. Jo, ale to je jenom můj názor. No nic, přátelé, já mám 7 minut, musím dojet tomu dopravnímu podniku. Takže já vám děkuji zatím za zhlédnutí a když tak ještě něco přes den třeba natočím. Takže, my jsme v zastávce Zázvorová. Jo, máme tady nějakých 5 minut pauzu. Jo, už nám toho moc nezbývá. Teď je docela klid, protože děcka mají ředitelský volna, většinou vesměs. To tady je zima. Tady je kosa teda vzadu, jako no, a tak co se dá dělat? Jo, děcka mají ředitelský volna, takže toho moc nebude. Dneska, no, jako nějaký lidi jezdějí.
jenom pokud vlastníte řidičské oprávnění jakýkoliv, tak nezapomínejte, že pokud autobus vyhodí blinker ze zastávky a bude se snažit vyjet, tak vy jste povinni mu tu jízdu umožnit. Jo? To je vaší povinností ten autobus pustit z té zastávky. Já vím, že vás zdržujeme, ale prostě tohle je vaší povinnost. Tak já se tady schovám, protože vzadu je fakt neskutečná zima. To je strašný, jaká tam je zima. Jinak teda 9.24, no. Tak, před náma vidíte Vtelno. Jo. Tamhle ty baráčky, který vidíte, tak to je Vtelno. To je takový většinou zahalený v mlze. Po víkendu tam jezdí pětka, v pracovní den tam jezdí 25. Takovej Vtelenský Express, jenom rychlý spojení Vtelna s centrem města. No, mě už to zase moc nezbývá, pojedu zpátky. Jo, teď jsem někde tady v těch 9.24, takže na nádraží, na Šelku, zpátky a tady možná už půjdu domů. Jo, takže, tak jinak taková informace, dneska mi pípal SMSka, že v sobotu, v neděli, když jsem měl mít Shader Ash 7, tak ho mít nebudu, mám ranní výluku, takže budu jezdit s kloubákem do Litvínova. Jinak kam vás chci dál pozvat, tak je zítra, budu dělat sobotní livestream, psali jste si o tu 61, tak jedno vozidlo nějaký tam zvolím na tu 61, bude to zhruba od těch, já nevím, 13 hodin, jo, od 1 hodiny asi, abych já si, jsem si chtěl taky odpočinout, jo, kouknem ven, tak jdem na chvilku, jo, vidíte, že tady vlastně, tady je to dobrý v letě, protože tady má takhle lavičky. Jo, nástupní zastávka je pak tamhle. Jo. Jo, borčusy, listí samozřejmě samý. Jo, ty kola jsou zvláštní, no. To je takový. Jo, jinak vidíte, zázvorová, tady nová, ta čtvrta tady nebejvala. Jo, ráno tady mají školní spoj, 53, jo, o víkendu nic, a tady pak máte pětku do Vtelna a ovocných sadů. Ještě uděláme takový celkový pohled. Se docela oteplilo, jo, takže tady vidíte takhle, tady takhle vznikají právě ty fotky. Jo, pořád se tady staví, ta čtvrť se rozvíjí. Jo, je to tady takový trošku zahradnická čtvrť, protože máte, jsou tady ulice jako Květinová, jo, a no, vidíte, už to tady zase na mě ječí, takže už musím jet. Takže to bude asi dneska všechno, já už víc točit nebudu. Takže já vám děkuji za zhlídnutí, za lajky, za odběry, které postupně krásně stoupají, moc krát děkuju. A zase někdy u nějakého dalšího vlogu se uvidíme. Jak tamhle projíždí kamion společnosti Ikon Transport na Kruháči. Jo, tak kdo by nevěděl, tak Ikon Transport je. Dneska je Vysočina. Jo, takže ten kamion tady občas se zjeví. Takže většinou zaváží právě ty. Já mi tady dělám bordel. Tak. Nakládací klín. No, ale už fakt musím frčet, mám minutu do odjezdu. Takže my se tamhle otočíme na tom Kruháči a pojedeme domů na nádrží. Takže ještě jednou děkuju a užijte si víkend.